naší společnosti nebo západní civilizaci mám pocit, že my se vlastně smrtí nikdo se jí nechce zabývat do té doby, dokud nenastane. Není v pořádku, když se společnost tváří, jako že smrt neexistuje. Je to prostě součást života a myslím si, že by to mělo být součást životu nás všech. Měli bychom se s tím nějak smířit a vyrovnat. Někdy to může být pomalý, někdy rychlý, někdy hodně daleko, ale každý se tam jednou dostaneme. Smrt patří do života stejně tak jako svatba nebo křtiny a tyhle ty oslavy už jsou hezky udělaný. Je spoustu agentur, který se tomu věnuje, že ta věc je vkusná a u těch pohřbů se to neděje a vlastně tímhletím projektem se to zlepší. Dřív to byly nádherný hřbitovy, nebo ještě pořád jsou, ale hroby a dnes se vlastně ten prostor zmenšuje. Už se to scvrklo na urny a ty urny, ty jsou dnes takový, nejsou moc individuální. Většinou to jsou urny, které nikdo nevidí a které jsou někde zastrčený a tak mám pocit, že to v tomhle smyslu, že to má smysl celý to, se tím zabývat. Ale je to asi rozdíl jako mezi hrobem a hrobkou, no. Tak prostě jako někdo má hrob a někdo má hrobku, tak nevidím důvod, proč by se jako ostatky požehu nemohly ukládat nějakým jako mimořádným způsobem nebo i drahým a tak dále, takže je to zajímavý pro nás. Mnozí by nějak chtěli vlastně možná ty zemřelí nějakým způsobem ještě uctít jinak, než že zmizí, že na jejich oslavu zbyde nějaká památka, která může být i taková, že ji člověk bude chtít mít doma, anebo ji někam uloží a bude se na ní rád dívat jednou za čas. Jako. A to, že bych mohla mít svoje rodiče v podobě nějakého uměleckého předmětu doma, mi přijde super. Ten projekt je pro mě zajímavý tím, že vlastně odkrývá nové možnosti zacházení s popelem nebo s ostatky lidskými, což jako do dneška vlastně moc se to asi neřešilo na nějaký jako vyšší úrovni. Že to je velice dobrý nápad propojit umělce jako sochaře s malířema nebo sochaře s oděvní návrhářkou, protože každý může přinést úplně jiný pohled na stejný úkol, na zadání, na urnu, ale vlastně to propojení, když se dva názory, když se spojí, tak může vzniknout něco úplně nového a třeba daleko zajímavějšího, než bych to dělala já sama. Byla to prostě pro mě výzva. Bylo to i to, že vlastně si vyzkouším tu práci se sklem, kterou jsem vždycky pozoroval tak z dálky, ale jakmile jsem měl do sklárny Lhocký a viděl jsem, jakým způsobem tam k tomu přistupujou, jakou technikou a samozřejmě s jakou energií a láskou tady k tomu materiálu, tak mě to okamžitě vtáhlo. Já teď v celkově experimentuju s materiálama, na který se dá tisknout fotka, takže je to jenom rozšíření dalšího obzoru. Je to setkání s panem Lhockým, který je úplně neuvěřitelný. Pro mě tenhle projekt je taková krásná příležitost vrátit se zpátky vlastně k tomu, co jsem dřív dělal, protože to, že tady 30 let děláme šperky, jako myslím si, že se snažíme dělat i dobrý šperky, tak to byla trochu taková nostalgie vůči mému dědovi, který tu firmu založil, a vůči mému tátovi. Ale vlastně jsem rezignoval na takovou tu volnější tvorbu svoji, takže pro mě to je úplně něco úžasného, že zase mě to nakopne, můžu začít něco jako tvořit. Jsou dva druhy sběratelů. Jeden je ten, který sbírá umění, protože ho prostě má rád a je mu úplně jedno, jestli to stojí tolik nebo tolik, prostě si to koupí, protože to má rád. A pak jsou sběratelé, kteří to považují za investici a doufají, že se to zhodnotí a to bych jim přála taky. No. Obecně umění je jedna z nejlepších investic. Samozřejmě můžeme investovat i do jiných věcí, ale místo toho koupit si auto za 1 000 000, který za rok bude mít hodnotu 0, tak si koupit prostě něco, co ta hodnota bude vzrůstat a bude to toho člověka těšit a bude se na to rád koukat. Historie zná, že vlastně do některých jako takových hrobek nebo těch se ukládali lidi, kteří se to pro sebe nestavili třeba a tak dále. Jo. Takže já si myslím, že
jako investice to může být, no, pochopitelně, no, tak jako každá takováhle věc, no. Investovat do umění je naprosto správně a v pořádku, to bych byla sama proti sobě, kdybych řekla, že ne. Nechat si vytvořit vlastně takovou speciální urnu je dost ulítlej nápad, ale o to je zajímavější. Je to netradiční, ale mít doma nějaký takovýhle kousek, ať už pro někoho blízkého nebo pro sebe, opravdu může být zajímavý. Někteří to nakupují čistě jenom jako investici a vlastně je to nezajímá, jako umění. A ty, co to zajímá, no tak ať se dívají, ať hledají nové věci, ať podporují krásu a mladý, starý, je to vlastně jedno, ale ať něco hledají, protože toho umění kolem nás je hodně a ne všechno je ještě objevené. Umění by mělo člověku přinášet radost a estetický zážitek a zároveň by to mělo být i zhodnocení jeho peněz. Ano. Jak dejme tomu, ten popel bude uložen, tak když se to povýší na něco jiného než na obyčejný, běžný, komerční tvar, tak vlastně to přinese i těm pozůstalým, to můžou nějak, vlastně jim to může být daleko milejší celý, jako může jim to přinést pocit, že toho pozůstalého někam jen tak nezastrčili. Pro mě by to bylo, že si toho víc vážím, že si toho člověka, že jsem si ho víc vážila, že ještě chci udělat i po té smrti pro něho něco víc, než jenom ho někam, je ošklivý říct, zastrčit, ale prostě ho to celé povýšit. Jsem rád, že mám tu možnost a že jsem mohl vymyslet několik přístupů k tomu, několik forem a doufám, že se to povede a celému projektu fandím a držím palce. Mě projekt Glassbridge oslovil, protože mám pocit, že všechny možné oslavy, typu jako svateb nebo křtin a tak, už začínají být poměrně hezký a vkusný, ale u těch pohřbů a u toho funerálního designu se to ještě neděje. Čímž pádem mně se líbí, že tomu pomůžeme. Po nějaký dohodě s tím budoucím nebožtíkem bych klidně jako daroval takovou věc, protože si myslím, že to je hezký. Jako, je to hezký obcování s tou věcí, jo, prostě jako proč ne? A dokonce si myslím, že by bylo i příjemné to udělat pro příbuznýho. Prostě nakonec my jsme nedávno realizovali pro jednoho autora realizovali urnu pro popel jeho matky, která ještě žije. Já myslím, že je dobře, že se zase i tyto témata budou nějakým způsobem kultivovat a dostávat do takové jako příjemnější dimenze než ty tradiční, která je taková smutná. Můžeme vlastně udělat místo urny, která je příšerná a kterou nikdo nechce mít doma, udělat nějaký objekt, který ti toho člověka připomene a můžeš si toho vážit a je to jako krásná věc.